Fyzik kopíruje od Rusů. Jo, je to tak. Jdeme se na to podívat. Ano, jdeme se na to podívat. Takže se mnou GL, jo? Když si vyhledáme. Co to je? GL Family třeba. A to jsou oni. A on tady má kopíruje Fizy. Já vám to ukážu. Třeba tohle skopíroval, to první video. Stáli jsme si superhrdiny na 24 hodin. Asi kde jste to viděli, že jo? U Fyzíka. A ještě skopíroval třeba... Jo, ne. Teď už nevím, co skopíroval. Já nevím. Jo. Ne, uvízli jsme ve škole Wednesday, ne. Ale ještě tady něco je určitě. GL. Třeba show, jo. Když zapnu show, tak to je tohle. A kliknem sem. A třeba tohle. 10 tajemných bazénů jen jeden vyhrává. To taky skopíroval Fyzik. Kdo to asi viděl? Když si tady napíšu Fyzik. Čekejte. Fyzik. 30 tajných bazénů, že? A čučte, jak mě to hned tady. 30 záhadných bazénů a pouze jeden pro konec. A vidíte, úplně kopírace. Tady je jen jeden konec, jsem měl Fyzi, a tady je jeden vyhrává, takže jedna kopírace a to je všechno. Pokud budete chtít víc takovýchhle videí, tak hoďte určitě like, odběr a čus.